Čaute, já vás vítám u dalšího videa a tohle bude shrnutí mého těhotenství. Předem se chci omluvit za to, že nejsem naličená, protože momentálně to můj stav pleti nedovoluje, jelikož mám rybáky jako v pubertě a celkově mi prostě nedělá jakýkoliv make-up dobře na moji pleť a jediné, co teda na sobě mám, tak je řasenka. Jak můžete vidět, vlastně mám totálně splihlý. A taky musím pozornit na to, že v následujících záběrech může vypadat hůř anebo naopak líp. To teď ještě nemůžu určit, protože je 24.4. Já jsem v 11. týdnu, moje váha je zatím 88 kg. A máme teda potvrzený dva plody. Plod nebo plody mají velikost švestky. Je to samozřejmě odhad. A v kartě mám napsaný 16,9 mm. A já se na to furt nemůžu zvyknout, že tam jsou dva plody. No, každopádně, dobrala jsem teď konfirmivou deníčku s tím, že jsem to brala i tady se železem a s další kyselinou listovou plus vápník hořtí kazinek, protože moje nechty strádaly a teď už tak nestrádají, takže vápník hořtí kazinek a tady celkově tohleto vysazuju a zůstává teda železo s kyselinou listovou a přecházím na Femibilon 2, kde je teda menší poměr kyseliny listové, takže to dávám ještě dohromady s tímhletím, protože ta dvojka má být až od ukončeného 13. týdne, ale mě, jelikož už ta Femibilon došla, ta jednička, tak jsem se rozhodla pro tyto dvě varianty, jelikož moje chudokrevnost je prostě strašná. A co bych vám ještě teda k dnešnímu dní řekla. Nevolnosti jsou stále hrozný, už to teda není taková hrůza. A co bych vám ještě mohla na závěr říct, tak samozřejmě to, že u těch dvou plodů máme potvrzený obě dvě srdeční činnosti. A ještě vám teda ukážu příško. Momentálně jsem v takové té fázi, jak vypadáte, že jste tlustí a ne těhotní. Takže asi takhle. Není to teda na mě vidět, samozřejmě, když to břicho vyvalím, tak vypadám prostě tlustě, když ho zatáhnu, tak naopak. Tady je vidět prostě takový ten dělík. Vlastně, když vám roste bříško, že dělohu máte tady dole, tak to prvně jde vidět vlastně tady dole, když je někdo vyhublej, že ho tohle to nemá, tak je to na něm vidět brzo a mně se to vlastně bude rovno, takže to nepůjde hnedka tak vidět. Takže momentálně tady je dělík, nemám tady nic. A říká se, že momentálně je děloha velká asi jako pomeranč. Takže to by bylo asi ke dnešnímu dní úplně všechno. Já vás zdravím, dneska máme 34. A já jsem byla dneska u doktorky, všechno je v pořádku, obě dvě mimínka jsou velký 17,3 mm. A dneska vám teda neukážu bříško, ale co vám ukážu, tak jsou fotky z ultrazvuku. Máme teda tady takhle vystavený. A teď, aby se to tam nelesklo. Tady můžete vidět 5. týden, tady je potom 8. Tady můžete vidět srdeční činnost. Tady, jak bylo jedno veliký. Tady bylo 16,9. A tady to je z dneška. Si to položím. Tady to se strašně moc hýbalo a tady tohleto leželo na boku. Zde hlavička a tělíčko. Tady máte takhle ručičky a hlavička a to se strašně hýbalo a doktorka říkala, že si netroufne říct pohlaví, protože tohle strašně živý a tohle na boku, takže by to asi ani nebylo možné. Že dnešním dnem jsem 11 plus 6. A od paní sestřičky jsem dostala druhý dudlík, takže vám ho tady můžu ukázat takhle. To je ten, co jsme dostali prvně a to je ten, co jsme dostali jako druhý, takže máme dva. Já mám velikou radost a ještě teda podotknu, že nemůžu tomu uvěřit, že ve mně roste nový život, je to něco jako sen a že se to ve mně hýbe. Je to samozřejmě ještě maličký a nemůžu to samozřejmě cítit.
ale já jsem úplně dojata a vidět to na tom ultrazvuku, jestli to tam hýbe. Doktorka si ještě dělala sranu, že to vypadá, jak kdyby řídila autobus a to druhý tam takhle v klidu leželo a čekalo, až prostě dojedeme do cíle. Já si myslím, že to bude z dneška všechno, ale kdybych se něco vzpomněla, tak se vám určitě vozvu. Já vás zdravím z 5. května. Dneska jsem 12 plus 4 a před pár dní mě začal průjem a do toho křeče v břiše, asi jak se roztahuje pánev. Bříško zatím žádný nemám, takže vám ho nemůžu ukázat a možná za chvilku právě bude, možná proto to tak bolí. Co se týče močení, tak to je častější. Je to něco hroznýho. A ty nevolnosti, já jsem myslela, že se to jako bude lepšit, ale ono je to čím dál horší. Takže uvidíme. A příští týden, tedy 10. května, vlog už jste mohli dávno vidět. Budu mít ten první screening. V tuhle tu chvíli ještě nevím, jak dopadl. Ale věřím tomu, že dopadl dobře a já se snažím být samozřejmě v klidu a nemyslet na to, vůbec si nepřipouštět, že by se něco mohlo stát. No a budu ráda, když mě to celku přestane bolet, to břicho, protože to je něco hrozného. Ještě teda dodám, že prsa mě začaly bolet ještě víc. A co by stalo za zmínku, tak je dnešní počasí, protože na to, že je 5. května, tak se počasí venku asi zbláznilo. Já vám to schválně ukážu. Jak můžete vidět, venku prší a máme 4 stupně. Tak jako... Tak dneska už mám 13.5. a už jsem po prvním screeningu, který teda dopadl dobře. A jsem momentálně 14. týden. Ukážu vám teda bříško, protože už konečně nějaký je. Já si vás teda tady teď položím. A že mi to nespadne. Jo. Takže asi tak, když to nemám zatažený a tak až to zatáhnu, jako už tam něco málo je. A ještě teda co, tak dneska jsem si jela pro první vlečky na miminka a máme teda potvrzený 100% u jednoho pohlaví, ale u druhého bohužel ještě ne, protože to prostě nešlo vidět. Tak doufám, že jste teď viděli mě. A z tohohle toho všeho je vlog. A myslím, že je dosáhl dost dlouhý vlog, tak se určitě mrkněte. Já v tuhletu chvíli vám asi nic neřeknu. Možná akorát to, že oba dva plody mají 7,5 cm. Dneska máme 19.6. a já vám teda řeknu, kolik miminka přibližně váží a měří. Takže je to 20 až 25 cm a váhový odhad píše aplikace 230 až 300 gramů. My momentálně ještě váhový odhad podle ultrazvuku nemáme, možná se ho dočkáme, až půjdu příští týden na druhý screening. A určitě jste mohli vidět jeden z týdenních vlogů, kde jsem právě říkala, jak jsme skončili v nemocnici minulý týden, což je vlastně, nevím teďko, jo, od 8. do 12.6. To byl ještě ten 19. týden, kde mě předepsali Sorvifer a nějaký ty tablety hořčíku, nevím, jak už se to teda jmenovalo, ale doktorka mě místo toho napsala Magnosol, to teda beru 2 denně a Sorvifer teda bohužel budu brát až do porodu. Jediná nevýhoda toho Sorbiferu je, že je po něm černá slepice. Nenadělám. No. Co se mých prst týče, tak jsou pořád nafouklý, bradavky citlivý. A teď vám teda ukážu příško. Už to jde teda na mě pěkně vidět a dokonce, doufám, že tam to břicho je vidět, a dokonce cítíme pohyby, nebo spíš jako respektive já, manžel ještě ne, ale syn už měl teda jakoby možnost to jednou ucítit. Teď nevím, jestli jsem vám ukazovala poslední fotečku z ultrazvuku.
Kdyby jo, kdyby ne, tak se omlouvám, ale když to ukážu ještě jednou, tak tady máme, jo, to je 34. To myslím, že jste už viděli. Ale stejně, abych se na to mohla koukat dokola. Kdybych to na závěr měla dneska shrnout, tak já mám akorát nižší hemoglobin a musím doplňovat hořčík. Miminka jsou naprosto v pořádku, nic jim neschází, krásně se vyvíjejí. A u těhotenské nemocní už teda pominuli. Akorát momentálně mě občas tvrdne to břicho, ale to není nic takového hrozného. Dneska je 13.7. Moje váha je 93 kg a jsem 23. týden. Miminek váha je samozřejmě odhad 400 gramů a 24 cm. Kdo viděl video z vlogu, teďkom nevím, jak jsem ho pojmenovala, zase omlouvám, protože v tuhle chvíli ještě to video není vydaný, tak ví, že druhý screening dopadl dobře. Miminka se v obě dvě krásně vyvíjí stejně. Oba a dva stejně rostou. A to by tak asi bylo k miminkům všechno. Já, co jsem před pár dní zažila, tak nebylo příjemný. Začala mě pálet žáha a to takovým způsobem, že jsem nemohla ani spát. Proto jsem zamrousila do lékárny a tam jsem si na doporučení koupila Gaviscon, který teď zberu. A každý den před spáním si ho dávám normálně takhle klasicky. Si ho naliju do toho víčka. A kdybych se měla vyjádřit k té chutí, tak je to taková mentolovo, nevím co, jak to mám popsat, taková zvláštní nepopsatelná, ale i tak dobrá chuť. Co se vitamínu týče, tak v rychlosti tady ukážu. Mám už jeden dobraný, teď uberu druhý, Fenobion 2. A co se tady tenhle lidátek týče, tak ty si občas dám, jenom tak na chuť, když cítím takový ten pocit, že se poblíju. Víte, jak to myslím? A Magnosol už jenom mám dobraný skoro všechen, tady mám, jo, tady mám teda ještě 7 zbylých sáčků. A samozřejmě s Orbifer už vidíte, že jsem vyfasovala druhou krabičku, tuhletu mám ještě takovou třetinu. A co teda jako je nejvíc nemilý, tak jsem vyfasovala vaginální tablety. A musím se přiznat, že do dneška mám to pár dnů a ještě jsem z toho nepoužila ani jednu, ale asi bych měla začít. A schválně, pojďme se spolu podívat, kolik těch tablet tam mám a na kolik dnů to teda je. Je jich tam teda 2, 4, 6, 8, 10. Je jich tam takhle 10 a já si musím ještě tohleto řádně přečíst, protože vlastně jakoby ten druhý den myslím, že mě teda většinou sleduje jako žen, tak to tady řeknu na rovinu, tak jsem měla výtok, když jsem šla jako k doktorce a potom jsem ho neměla, takže to bylo lepší. No, kdybych se tak měla ještě vyjádřit celkově k těhotenství, tak už je mi celkově líp, až teda na tu žáhu a teďkonc se mě teda začaly ozývat kyčle. A když se mě ozve tady takhle ten krk, tak mě to manžel promasíruje konopným gelem. A ten vám ukážu až potom se vám ukážu příško. A tady tak spodek a celkově ty body, které by mohly vyvolat porod, tak ty mi samozřejmě nemasíruje. A pohyby už jsem začala cítit a dokonce hodně. A je to opravdu zvláštní, protože to břicho se v podstatě hýbe úplně celý. Na jedné straně a na druhý. Já vám to ukážu názorně, vlastně jakoby jeden je tady takhle a druhý je tady takhle. A tím pádem už vám rovnou můžu ukázat příško, když stojím. Už jsme teda takhle velicí. A ano, už to tady můžu říct, protože tohle video vyjde až po porodu. Máme potvrzený dva kluky. No. Celkově uvidíme, jak se to vyvíjí dál. Tak. Brutálně se zatáhlo, takže já jsem musela jít na umělý světlo, abyste z toho něco měli, abyste ho viděli, ten konopný gel, ten teda vypadá takhle. A ten teda účinně tlumí bolesti svalů, šlach
a otoky kloubu. A za mě úplně super. Upřímně nevím teď, kdy ho zaženete, ale pokusím se ho vygooglit. Určitě se dá někde pořídit. Já jsem ho kupovala tady v rámci trhu vedle ve městě, kde ho měli obě, jak vidíte, opravdu levně. A tuším, že normálně stojí kolem stovky, možná i víc, nevím. Každopádně, jestli jsem ho našla, tak ho máte v popisku videa. Já vás zdravím takhle z postele. Dneska máme 12. srpna a moje aktuální váha je 97 kg, takže jsem přibrala už 11 kg. Kluci mají váhový odhad kilo a 800 gramů, takže 1800 gramů. Přišla jsem na Mamavit, takže už neberu Fendi Bion. A nedávno jsem byla 9 dní v nemocnici, kde mě napíchali kortikoidy, aby se klukům rychleji dotvořily plíce, jelikož mě hrozí předčasný porod. A příjmu jsem měla čipek na 2 cm, teď už ho mám teda na 3, ale s tím, že je pootevřený a kluci jsou hlavičkami dolů, nebo byli, respektive jeden se pak otočil napříč, ale momentálně mám pocit, že je otočený zpátky hlavou dolů, protože už nemám na břichu vpravo bouli a musím tedy do porodu ležet. A to teda byla jedna novinka, ten Mamavit, a druhá novinka je ta, že teď přespávám tady dole a uvidíme, co bude celkově, jak se cítím, tak je mi tady strašně vedro. A jinak ta únava už je lepší, která byla na začátku tady, já nevím, měsíce, ale už to není taková hrůza. Co se týče nevolnosti, chutě, tak nic, akorát mě zachutnala opět čokoláda. A jo, a jsem 27. týden. To by bylo asi tak jako všechno k tomhle tomu týdnu. A možná vám teda ještě ukážu bříško, ale neukážu vám ho ve stoje, ukážu vám ho leže. Takže takhle vypadá bříško. Vidíte, už mám jistou blej pupík. A dokonce mám i pigmentovou čáru, tady ho teda vidím. Jestli je tady, tak to nevidím, to musíte posoudit sami. A jak říkám, oba dva jsou, si myslím, teďkom hlavou dolů. A vidíte, více mačkali na tu pravou stranu. A zapomněla jsem dodat, že mi natíkají nohy a mám většinou v noci a nad ránem mravenčení jak v rukách, tak v nohách. Máme 8. října, jak vidíte, jsme pořád pohromadě. Jsem otevřena na 2 cm, ale nemám žádné bolesti, ani tlak, nic. Takže porod může přijít prakticky každým dnem. A nebo nemusí, to prostě nevíme. Nicméně já jsem byla teďkom je to týden zpátky, co mě propustili z nemocnice, kde jsem byla 13 dnů. Váhy jsou 2 kg, 2 kg 200, nějak se to pohybuje kolem 2 kg. A krom třísel a kyčlí, když teda jako někam jdu, nohy mi šilně bolí, máme nateklý, když prostě musím jít, tak tam dojdu. Paní doktorka se divila, že ještě nalezu. Dolezu a to by tak asi bylo teďkom všechno. Ještě teda dodám, že sotva dýchám, to myslím, že můžete i slyšet na tom, jak mluvím. A pohyby jsou kolikrát tak bolestivý, že to musím prodýchávat. Nevím, jestli jsem to zmiňovala, ale už jsem přestala brát vitaminy protihotné. Teď mám protihotné tady tenhle ten čaj od Lerosu. A kolu už nepiju vůbec, protože tam mi nepomáhá. Jím opravdu už 5 porce a jediné, co mi pomáhá, je obyčejná soda rozpuštěná ve vodě. Jedná se teda o asi 200 ml vody a malá lžička té sody. To mi pomůže jenom opravdu na chviličku, asi na pár hodin, kolikrát ani to ne. A teď beru Septylen na bolest krku nebo tady tu mořskou vodu, protože rýma kašel, začal podzim. Jinak dám furt Magnosol, Sorbifer, Utrogestan. I když teďkom nevím, asi ten je vůbec k něčemu dobrý.